Vás vítám u dalších zpráv a jak už jsem vám slíbila, začínáme horkou aktualitou. Uprchlý podnikatel Radovan Krejčíř se dnes údajně sám vydal do rukou policie v Jihoafrické republice. Vyšetřovatelé v Jižní Africe po něm pátrali od úterý v souvislosti s údajným pojišťovacím podvodem a smrtí kontroverzního jihoafrického podnikatele, který byl v pondělí zastřelen. Více informací vám přineseme v poledních televizních novinách. Pojďme dál. Vážný problém řeší pražská botanická zahrada. Téměř každou noc tam totiž řádí vandalové a dopadnout je není jednoduché. Zatím se to nepodařilo. Nejedná se totiž o lidi, ale o divoká prasata. Odcizené staré železné potrubí za více než 100 000 korun, ale především zdevastovanou přírodu za sebou nechaly zřejmě dvě organizované skupiny zlodějů na Karvinsku. Ty kradou z areálu bývalého dolu Jindřich potrubí a kabely přímo ze země. Ode mě to prozatím vše. Ještě se dozvíte, co zajímavého vás dnes na Nově čeká a taky vám Karla prozradí, jaké bude počasí. Já vám přeji nádherné páteční ráno.